prostě různé víno. Máš vybrat holku pro našeho syna. Ty budeš komentovat, jestli tady tu vlastnost může mít nebo ne. Náš syn přijede domů holku, ale ta holka je po ránu protivná. Vyjazov. Vyhazov. Okay. A to nemám náladu. Já přijdu po ránu, bude tam příjemná, usměvavá paní. Je extrémně soutěživá. OK, to s tím dokážeme pracovat, to zkrátíme. Zkrátíme. Dobře. Ukáže mi začítovat taky. Jen tak se rozbrečí. OK. Jestli ne, ty si taky nejen takový rozbrečíš. Tomu potřebuješ důvod. A já ti ho dám. Když se jde spát, tak pouští extrémně nahlas videa. You do this too. We can work with that. It's okay. Okay. Neumí chodit ve tmě. Co to znamená, neumí chodit? Ty taky neumíš chodit ve tmě, skončíš rozkopaná, postel skončí rozkopaná a nakonec to stejně skončí tak, že se rozsvítí, že je cuké. Nezavírá za sebou dveře. Ale zatím to jsou prostě takový jako v pohodě věci, to se dá. Furt pšiká. To jsi mluví o sobě? Ty mluvíš celou dobu o sobě. A poslední je ve všem lepší než ty. Lásko, já bych ti chtěl říct. Tak mi řekni tady na veřejně. Včas jsme dali kuleční. Jak to dopadlo? Vyhrála jsem. Kolikrát? Jednou. Z? 20. Bye.